Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A Vendo, co jsme dělali minule? Minule jsme trošičku kopali. Ano, byli jsme na průzkumu dole, vlastně skrz tady naší džuznu dolu, tak jsme byli ve vejvce. V kejvce, trošku jsme tam zápasili, strašně moc vlastně oreček jsme měli, když si můžete všimnout, mám to tady mega. A proč jsme ještě nedali tyhle dvě orejčka, bych to vypálila. Mám ještě tohle. Ještě galena. Tohle nejde vypálit, myslím. Aha. Ale už nevím, kam to mám dávat. Já taky ne. Jinak vytvořili jsme si tohleto v minulém díle, zatím nevíme, k čemu to je, a tohle. A mám nějakou pomalou myš. Vím, že v tomhle tom určitě budeme jako potom něco zase kraftit nějaký novinky. A vím, že asi plus minus, ještě jako nejdu jistý úplně, ale že asi do toho budeme dávat tekutej silikon, jakože tím budeme evidentně asi jakoby to zahřívat, nebo já nevím, prostě bude to palivo, jako čím budeme jako tam něco dělat. Ano, a vlastně v minulém díle se nám otevřela tato questová linie, což je super, ale my chceme otevřít z kuchyní questa, že potřebuje lunch bag, což potřebuje jenom papír. Doufám, jo, dobrý. Uděláš mi taky lunch bag, Maky, uděláš mi taky. Ale to si neříkal, že chceš taky. Já si taky baťoch na jídlo. 3, 4, v podstatě jako je to dobrý, když máte víc těch baťohů potom, tak nemusíte to jídlo prostě tahat někde jinde v popojených backpackách, že jo? Dobře, tak ještě jeden tam dáme. Maky mi udělá taky baťůžek na jídlo. Neřív si, vezmu klej. Klej? Samozřejmě. Jo, claim. Aha, ano. Jsem změnil klej jako klej. Tam se dají dát jenom tři jo, věci. Možná třeba potom bude nějaký lepší. No, v to doufám. No nevadí, tak super, já si otevřu ještě tohleto vlastně. Ježišmarja, co to je? No, absolutně jo, nevím. Jo, Maky, vidím to. Můžeš si vytvořit lounge bag, anebo potom si můžeš udělat lounge box. A k čemu kterým... je tohle? To lounge box se tě potom dělá. Jsou to ty křídla. To bude ještě zajímavý. Ukaž. Vůbec nevím. Je. Ne. Můj baťoch. Je. Svačina. Já dělám svačinu, to je moje svačina. Nebudeš mi Maky svačinu. Škoda. Co s těma batmanovskýma? Návím si to. Já nevím, k čemu to je. A taky ne. Dobře, já si to taky claimnu a... To zatím někam strčím. Dobře. Čest, bordel, čestka. Hele, rare loot bag, jo. Jasný. Emeradic Crystal, Empty Cell. Něco novýho. Iron Shovel mám. Super. V minulém díle jsme dokonce i získali Gold Coin, což máme první, takže super. Venda asi ne, protože si neklej moje questy. Jo, to je pravda. Venda je línej. Ano. Jinak už si můžeme ale vytvořit Kitchen Workshop. Ano, teďka na někorát koukám, budeš zase potřebovat Wood Tank, já tě udělám. Dobře, já udělám nějaký ty plenky. A briky, pozor, potřebujeme briky, takže tam potřebujeme... máme briky taky. Jo, máme briky. Mm-hmm. Potřebujeme jakoby přímo udělaný jakoby bloky z briků. Bloky, počkat, ukaž. Jo, dva mám, to jsem někde z nějakého questu jsem dostala. Jo, já si vezmu tady ty plenky, protože my jich máme teda fakt jako hodně, takže... Jasný, počkej, já jsem ti hodila díky za dolů to. A iron. Jeden iron. Já už to tady máš momentálně... Iron? Počkej chvilku, já to potřebuji ještě najít, jak se zase kraftí. Jo, jeden iron potřebuji, no. No, takže já ti to dám. Tohle a tohle. Jo, děkuji ti. Dám. Tap, tap. Nahoru se těším, akorát nevím, jak to nahoře ještě uděláme. Teda dáme to do spodního patra. Kam dáme tu kuchyň? No, asi do horního spatra, ne? Úplně tam. Totálně horního? Ne, jenom do tohleto prostředního bych tak to dala. Tak to dáme rovnou dát nahoru? Jo. Uděláme si nejmenší kuchyň, musíme chodit nějak extra daleko. A tak to dáme, kam ji dáme? Jak kam chceš, vyber si. Nebo jestli chceš až nahoru, je to na tobě. Dáme někam sem, tady máme si takový jako nepoužitý místo. Tak můžeme takhle do rohu, já ti dám klidně tohleto tady, můžeme nechat zatím. Dobře, anebo nedáme jí takhle, a že určitě z nějaký strany budeme muset dávat nějaký palivo, já už to totálně vidím. Nebo... No, shit. Jako teď to koukám. Vypadá to úplně stejně, se. Jo, co si vyberem? No. Asi to první si dám. Ale mě to nechce claimnout. Já třeba se teďko kouknu, jak se třeba kraftí sandwich, nebo submarine sandwich. Ha, konečně. Wow, budeme potřebovat food na tom... Foodbook budem dělat. Hele, karotku jednu mám. Ale jednu jedinou mám dole. Paráda. Počkej, já se tady taky dokouknout. Počkej, mě se týho choose život. Co si mám vzít, Maky? Mám.
Lilac seed, apple, nebo já se vezmu asi jablíčko. Nevím, jak se dělá knížka? Tři listy a ta ne, kůže. Listy? Teda papíry. No, papíry a kůže, já myslím, že jenom tři papíry, ne? Ne. Počkej, možná se tady podívat zase to úplně totálně jinak, já už to taky moc nepamatuju. Ne, has. Mám jí v cajku. Jo? Jasný. Jo, fakt máš pravdu, tři a kůže. Ne, Minecraft po večerech. jaký si vezmeš sklo? Vůbec nevím, je mi to v podstatě úplně jedno. Počkej, já vím, že nějaký tady možná nahoře chybí. Ale aby... To nevím, ale aby se nám to hodilo pak sem, já ti to klidně vyměním pak za tyhle ty skla. Tak mám vzít bílý, modrý. Chceš bílý? Já bych vzala modrý. Ty si vám modrý, já vám bílý. Dobře. Tak super. Tak víš, počkej, je to moc... Jo, musím ještě detect submit, jasně, a teprve teďko mi to jde sebrat. Budem dělat pánvičku, Vendo. Jako fakt? Jo, dva irony, jeden clay a stick. Počkej, jaký sebrala jsi mi ty to sklo, nebo ne? Mně to vypadlo někam. Jo, já ho taky nemám. Jo, mám, ale nemám to tvoje. Sakra. Koukni se do toho pořádně. Já v tom čest... Jo, on je tady, on leží u posele. Takže dva irony jsem říkala. Irony? Irony, ano. Jeden... Jedna tyčka a jeden klej, viď? K čemu pánvička, bože? Nevím, a jeden klej. Pánvička? Pánvička, má já to si vzpomenu na pánvičku z toho, z... Ježmara. Nějakej film. Z labirintu, pánvička se jmenoval, jo, ten ježišmarja. Týpek. Mám pánvičku! A tu pánvičku budem... Ukaž mi. Chceš pánvičku? Maki, a teďko už konečně můžeš do kuchyně. Ne, teďka ti můžu flákat. Ne! Sice nevím, asi ji budem dávat do prostřed, typuju. Hele, vůbec nevím, já si myslím, že... Čekej, co si klejnem? Vím, že fresh water je dobrý, nebo uncommon loot bag. Já dám fresh water, dole sice máme, ale teďka, jak jsem si všimla, tak ji celkem používáme na něco. Právě. Jakoby tak, na to taky, těsto a takhle. Taky jsem si to vzal a někam to vypadlo. Teďka budem potřebovat prkínko s nožem. To je taky jednoduchý. Maki, kam vypadlo to fresh water, nemáš... A, Maki, tady pojď to vzít, prosím tě, vem to. Ježišmarja, máš zase bordel v tom, viď? A mě, ty to máš, tak to nemusím zase nikam dávat, a ty jo? Máš bordel v tom, viď? Mám. No, a nemusí to uklidit. Už to uklízím do baťohu. Do baťohu. Jo. Ježišmarja. Dva sleby a jeden stick. Armor stand mi sebral knížku. To je hrozný. Dobrý, už ho mám. Je, tohle. Jak se tady dělají sleby? Jo, to potřebuju. Celkem složitě, myslím. No, nedělají se takhle. Máš, teď dáme ty teďko sekáček s prkínkem. Jo, jo, počkej, jak se dělají sleby? Jo, aha, to je z klasický. Jo, tři. Tři takhle. Jo, tři, to klasika. Ale mě to nefunguje. Jsi jistá? Ukaž. Máš mi to? No čuč. Máš dva? Tady máš dva. No fakt to nefunguje. A jo. Oakwood. Tak mi dej, máme tady modrý dřevo, můžeme zkusit s modrým. Z modrýho to nejde. Z modrýho neuděláš sleby, to už vím. A mám i klasický Oakwood a z toho to taky nejde. To je zvláštní, ale... To je divný. V tom případě to nemůžeme vycraftit, že jo? Ještě to zkusím z tohohle toho dřeva. Hele, slab? Ne, taky to nejde. Napíšu slab, Oakwood, aha. Aha, to potřebujeme tu pilu. Jo. A proč ti to tam nenapíšu hned? Nevím, proč to tam ukazuje úplně totálně nějak jinak. Vendo, tu pilu si měl ty, viď? Já už ji mám. Já ji nemám. Už ji mám. Dobře. To je celá zajímavý, tě, že potřebuješ takhle pilu. Kolik, že potřebujeme jenom dva, viď? Jo. Počkat, takhle dva sleby, ne? A dej tam možná irony, jeden jestli stick. Máš dva irony, nebo co tam dáváš? No, dva irony. Dobře, protože ironový je lepší než to koprový, že jo? Tady mám ironový. Paráda. Super. Co si dáme? Dáme, white mushroom. Můžeme další kitchen workshop, k čemu? No, to nevím. Heavy cream bych možná dal, asi protože podle mě, ty si dej ty mushroomky, já si dám krém. Dobře. Tak mám mushroomky. Dobře.
Teďka budeme potřebovat dva stringy, dva eurony a jeden stick. Já koukám, tam kitchen, tohle je quest kitchenware 3 a pak je kitchenware 4 a to je nějaký kotlík nebo něco, já nevím. To vypadá tohle husy. Musím říct, že se mi celkem líbí takovýhle kravinky, jak takhle prostě tady neustále, jako co se týče vaření, prostě vytváříte různý věci jakovýhle. Jinak máš tu knížku vůbec? Kam jsi jí dala, jakoby ohledně vaření? Jo, vlastně já jsem na ní ani nekoukala. No právě. To mě zajímá, co tam jakoby v tom najdeš, co můžeš vařit a takhle. No. Samý jídlo, ale nevím, jak se to dělá. Nevadí. Já ti ji ukážu. No. Hoď mi ji, schválně. A dělala jsem tím. A kde je? Aha. Jsem jí zase vzala, já za to nemůžu. Mám jí sebrala, nechcem jí nechat. Dobře, tady máme, jo počkej, to je pozor. To je, to jsou statistiky pro tebe. No. Koukám jakože... Overview foods taste, co je tohleto? Total foods? Jasně, kolik jsi sebrala? Aha. Pět jich budu potřebovat, jo. Máš svoje statistiky, koukám nějaký. No. Statistiky, food, a víš, k čemu to je aspoň? A tady jsou potom třeba jídla jako, oh jo, který, tam máš jakoby, tam máš seznam hlavně i jídel, který už si někdy ochutnala. Jo, jasný. Jo. Co, já jsem to už sežrala. A třeba máš tam i jakoby, co si neochutnala. Ale ty tu knihu máš, já ji mám taky. Aha, tak to je divný. Tak jsi mi tu druhou asi sebrala. A jakou druhou? No já nevím. Vždyť já jsem vytvářela jenom jednu. Zvláštní, ale hele, musím říct, že tady ta jídel je teda tři prdele. Obouvám se lidi, ale musel jsem to říct, protože tady toho je, ty krása. Ale taky naprč, že to nemůžeš jako položit, že to máš furt jenom v inventáři. Takže já bych udělala pak čestku někde nahoře, aby tam byly tyhle ty všechny věci, Vendo. Klidně i, že bychom tam dávali jakoby vytvořený jídla, že bychom si třeba někdy... No vždyť, když... máš tady buď koprovou čestku nebo klasickou Oakwood čestku, tak si tam můžeš nějakou vybrat. Tak koprovou, protože to bude lepší, že jo? Jo. Já už tam jdu. Dobře. Jenom kam jsi tu koprovou dala? Dřevo. No, jo. Už jsem chtěla říct, že jsi... tady i mixer! Budem teďko dělat mixer. Můžem dělat pod upgrade, ale to je zbytečný zatím. Ukaž, no, máme pod a uděláme mixer, protože z toho důvodu, že tam budeme muset dělat nějaký juicy a počkej, takhle, tak tím pádem potřebuji udělat... Zase ty. Mě by třeba zajímalo, jako k čemu jsou ty, ten pot, je třeba k čemu, jako. Jo, to ti asi neřeknu, to máš nevím. Ho v ruce? Ukaž mi ho. Tady ho mám. I se třeba jako můžeme nějak položit, nebo... Hele, nevím. To jakože asi, jo, a jeden button. Čekaj, já vylezu tady nahoru. Hele, nemůžeme ho položit. Ale myslím si, že on bude asi používaný na to, na kraftění možná něčeho. Jo, já nevím. Taky ne, ale tak já ho dám tady do té koprový česky. Že zase jako do toho dovnitř něco budem dávat, něco jako je ta pila, že když dáš jakoby pilu se dřevem, tak ti to udělá. Jo, no právě to myslím, protože on to je clay pot a můžeme mít potom až diamantový pot, jo. Takže třeba prostě diamantový vydrží díl, nebo víš, jak to myslím, no. Já jako fakt potřebuju cobblestoneovej. Asi ano. Glass, clay, plate, ne, na button je ten, normální ten stone. Hele. No, že potřebuju ale klasický stone, protože z tohohle toho to nejde. Tady mám. No, tak uděláš to? Když to nejde. Co nejde? Zkus to, to je normální klasický stone. No, ty jsi vocas. Co je? No, cobblestone, ne. Já myslím, že stone. To nejde ani z toho. Tak to bude nějak jinak. Ukaž. Počkej, já si to napíšu zase do toho. To je ze dvou maky stounů. Tady se to dělá ze dvou. Aha. Já ti ho udělám. Tak a taky jo. To nejde. Už to, on se musí dávat nahoru. Ježiš, to je kravina. To nemůžete dát dolů, musíte dát nahoru. Nevadí. Bože. A mám mixer. Parada. Vypadá dost divně. Podle mě mixer bude to samý. Že v podstatě... Zase něco dovnitř dáš, aby ti to rozmixovalo. Ano, a mám snickersku. Já jsem dostala čokoládu. Jo, taky snickersku. To je snickerska. A heavy wow. Cream. Dej mi ten heavy... Ne, ty jsi... Ne, já měla jenom 4 ty heavy cream. Já mám taky. Ne, ty máš jenom 4, my potřebujeme 5. Na. Ale ty máš jenom 4. To je jedno, tady ho máš. Jak se to dělá?
Potřebuješ bowl a nic co víc? To je? Artisan's Lead Mortal, ten Mortal, ten máme tady, ten si můžeme tam dát. Ta. No Mortal mám i u sebe, ale potřebuješ ještě nějakou tu Baker. Ukáž. A jo, tak já ten Baker udělám, jo? Jo, tak já jdu zatím nahoru to tam dát. Jenom koukám, co my přesně potřebujeme. My potřebujeme, máme marble? Co je marble? Bílá věc taková ta, takový ten bílej blok. Nevím, koukni se. Máme chalk, což je křída. Jeden ale máme, my potřebujeme dva. Což je trošku problém. Se jako ti moc neporadí. Hlavně problém je jako, že kde to seberem, že jo? No to taky nevím, Vendo. Do háje. Tak počkej, tak já se najem sneakersky. No napapej se. A já jdu sehnat teda tam tu věc. A dám si bagetu, hele. Bože. A ráda. Jdu sehnat teda buď ten Hulk, ten teda jako vypadá fakt zvláštně, teda bych se přiznal. Vypadá to fakt jako... Dobře. Jako kvarc. No, tak to je moc složité. Ten marble, ale tam vidím už něco bílýho, že by to možná mohlo být. Ale potřebuju sůl, tu mám. Tam jo? Je i quest na sůl. O, tak super. To mám tady. Já už tady vidím jaký něco bílýho, takže možná marble budu mít. Dobře. Ukaž, co to je? Marble, no paráda. Zase si musím vybrat pumpkin nebo sůl nebo copper. Pumpkin třeba. Vem si pumpkin. Já se portnu o tebe. Ahoj. Black iron ingot. Jakže? Jo, ale to obarvíš iron. Vážně tady budeme barvit iron? Dobře. Já ten marble musím vypálit, aby z něj byl úplný marble. To by mě třeba nenapadlo. 10 brambor nemám. Mám 2. Nepadí maky. Ale tady máš jeden marble, nazar. Ještě čekám na jeden. Jo, a cože chceš dělat? No, ty jsi říkal právě ten heavy cream. Nebo jo. Takhle, jo, promiň, dej mi to, váš mi to zpátky. Jo, díky. Já dělám ten baker. A víš, že stačilo jenom mít invar ingot a dva ty? Já dělám nějaký asi lepší. Jo. Tak, a pak to bude ten nejhorší. Hele, jako ticho, já se snažím. Dobře, dobře. Jako. Oceňuji. Možná. No moc ne. Moc jako nevidím, že by ses jako tady oceňovala. Hele, i on to je stonovej baker, ale dobrý, já ti ho dám rovnou nahoru do toho workshopu a je to připravený. Dobře, já tady trošku nakrmím naše ovce. A nebo já už rovnou udělám teda ty, já už udělám rovnou ty misky a udělám teda ten heavy cream pro tebe, jo? Jasný. Bude to už takový jednodušší, hele, raz, dva, tři, mám 4 misky. Pumpkin pie. Takže udělám 4 krémy. Jasný, už lezu nahoru. Šup. A počkej, ono to nejde. Vidíš to tam? Ty jsi mi ty misky sebrala? Jo, sebrala. A proč? Protože ono to vypadá, že to tam smí mít všechno po dvou. No, bowl tam jenom jednou. Já to tam mám všechno dvakrát. A nepotřebujeme krávu? Já nevím. Ne, to minus dva, jak tam je, tak na to nekoukej, Maki, to je pek. Jo, milk, potřebujeme tam mlíko. Jasně, takže to... Počkej, dole... No, chápu, takže můžem... potřebujeme krávy. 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 Budeme muset si sehnat nějaký krávy, který nám budou dávat. A viděl jsi už nějakou krávu? No viděl jsem bejka. Bejka no jedině. Bejka jsem viděl tamhle kousek. Hej, tak to bychom mohli v příštím díle jít pro krávy. V podstatě můžeme ještě dneska, Maki, máme času dost. No, mě se nikam nechce. Jo, Maki se nikam nechce. Nechce. A máš třeba lano, nebo jako čím to odneseš? Sakra. To nevám. Tak se hezky vrať. Do ajzlu. A já nevím, jestli tady už nějaký máme. Ano, my ještě... spíš asi seženeme do příštího dílu, ať je to jednodušší. No vidíš. Protože jako sorry lidi, to tady budeme dělat jako půl roku. S těma krávama. A hlavně, že nejdřív máš kaci, že? A proč to neuděláme už teďka? Na to. Dobře, řečky, takže ten, tady ta sůl. Aha, víš, co bychom ještě mohli udělat?
No. Zkusit teďka vrať se do questu s tím zeleným tím ano, čtvercem. Ano, začíš říct tier 1. Jo, tak tier 1 a ten Sandy Glass. Buď, a tak udělej Sandy Glass a udělám ten Molten Silicon. Dobře. Já zkusím tě teda Molten Silicon, protože to bude, no to je taky jednoduchý. Silicon boule potřebujeme jenom. Máš tam někde v čestce. No, vidím ho tady a... Jo, kolik jich potřebujeme? 10. A tady nějakou tu empty cell, takže to je v cajku. Cajku, cajku, cajku. Bum, a mám to. Já taky. Takže to taky můžeš claimnout, získáme za to dva empty cely, dva silicon bauly. Počkej, já potřebuji dvakrát. Dva je, takže počkej, máme ještě jeden silicon? Nevím. Sandy glass, o, to je hustý, to udělám. počkej, tohle a tohle. Jo, takový blbej dem, že ten silicon boule nemáme. Sice nevím, na co to bude používat, ale je to hustý. Maky, kde máme silicon normální? Silikon? Podle mě už není. Taková ta kulička. A z čeho, že se dostává? Já už na to zapomněl. Já nevím. Si to najdi. Víš, Vendo, já to taky všechno nevím. Vědět, prosím tě, ale než já to tady budu ale hledat. Ale kolik potřebujeme? 5? Já mám jenom 4, 3. Čeho se dělá rubber? Ježíš, on se ten silikon dělá z toho sandy koulu. Maky. Jo. Jo. To je takový naprd. Jo. Bože, to se mi jako fakt moc dělat nechce. Nedělá se z tohohle toho něco? To je naprd. To se mi fakt nechce dělat. Z toho dělat. Se dělá sap. Co se dělá sap? Počkej, z čeho se dělá guma? To je přece, to jsme získávali z toho stromu. No já vím. Ti přes ten stroj? Jo, sapne. Musím vypálit. A mám rubber. Není to tak? Ukaž mi to. Počkej, to se teďka dozvím. Rubber je v jo, už to mám. Tekutý formě, ne? Já jsem to říkala. No vždyť říkám, z toho stromu získáš sap a to vypálíš a máš rubber. Aha. Vendo. Já z toho, ty a nepamatuješ si to. Zapomínám na to. To je špatný. Hrozný. Jo, s tebou. Ale. Pšt. A je, nemáš ještě empty cell jedno? Máme tam, ještě je tam jedna. Jedna extra pro tebe. Super. Super, protože jich potřebuju 5. Je to jedno, jak to dám, dobrý? No, já budu potřebovat hodně koulu, tedy já si teda budu muset udělat teda ten... Počkej, my tady máme ale blokovkou, takže to je super. Jasný, to máme a pak jsou... Jo, a to se vypálí. Jasný. To se vypálí. Maky, máme induction smelter? Ježíš, mluv na mě česky teďka. Já si pojďme, musím pojít, jestli máme ten smelter. Ježíši, Chris, no tak to nemáme, no. Advanced crafting podělanej. Takový to, když se člověk podívá, jak se něco kraftí, tak to stopro nemáme. No, to vím, že nemáme, no. No, takže jednoduše to musím udělat, no, paráda, se fakt na to těším, takže... Ale víš to, že teďka dělám super glue cell? Sice nechápu, k čemu to budeme potřebovat. Dobře, vůbec nevím. Jo, taky nevím. Ale potřebuji to na quest. Dobře. O, co to dostaneme? My dostaneme blue lamp zase. Modrý lampy dostane velký. O, super. Hustý, že? Počkej, já si musím pro něco dojít nahoru. My jsme to tady dali do tohohle, já to potřebuji. Čuč na ty lampy! Kam je dáme? Ooo, ale jsou hustý. Dáme je někam nahoru. Dobře, někam to dej. Tady už máme modrý ty. Kam bysme... Musím říct, že teda jako občas se tady najdou fakt hezký věci. Nebo víš, kam to dám? Já to dám místo těch pumpkinů tady. Dobře. To vypadá hustě. Ale škoda, že to i nesvítí modře. To je pravda, no. To by se mi líbilo víc. Ale je to hezký. Jinak tím pádem jsem dělala celou linku. Jo? Super. A teďka potřebujeme nějaký silicon bowl. To jsi chtěl dělat ty, viď? Nechtěl jsi to dělat? No to já... To potřebuješ ten sandy call.
No ten, na tom já dělám. Jo, na tom děláš ty, počkej, to nikde nemáš jsme... klej? Potřebuju klej. Celý blok kleje. No, mám tady. A sand potřebujeme, ten tu nemáme. Sand mám já 10. No. Dobrý, potřebuju všechno. Tohle. Klej. Tohle. Tohle. A tohle. Děkuji. Dobrý. Jo, já to jdu rovnou udělat. Super, já si dám mushroom steak. Dobře. No co? Steak z hub? Ano. Mushroom steak. A možná se pak... Já se jdu vyspat, Vendo. Běž. Jdu se vyspat a půjdu se podívat pak na naše, naší zahrádku. Naší dobře. Zahrádku já, u vody. Já mám dva ty sandy kouly. Takže to jdu nechat teďko vypálit. Jasný. Šup, šup, vracím věci. Pak někde budeme muset asi... Sakra, my tady máme dvě vičky. Au. Utíkám. Co to bylo? Jsem dělala ten zvuk té vičky. Víš, že to nemáš rád? Co nemám rád? No ten... Jak dělám takový ten zvuk jako vička. Ale myslím, že mi to nevadí. Ne, ty to nemáš rád. Ale... nicméně máme ten questík, hele. Jsou tady dvě. Máme ten quest maky. Jo, super. A máme si dát choose reward, takže dej obmaky ten silicon boule, jo. Dej ten silicon boule, protože budeme mít víc těch silicon boulů. Jo, počkej, mě se aspoň. To musí jenom odkliknout, že to je. Jo, protože to se nám celkem hodí, ty silikony. Ale je to potom do čestky. Nicméně mám ten silicon, solid silicon cell. Jo, to se musí vypálit. No potom, teďko ne, to neřeš. Jenom nevím k čemu nám, ale teda jestli teda fakt máme dát do toho molten, do toho engineers workshopu nebo ne. No to černý, jak jsi teďka kraftil, tak to vypal. Pupí. Máš to silicon cell. No nedávej to tam, protože my to třeba budeme použít k něčemu jinému. A k čemu? No třeba tady na to, na ten solid silicon. Víš? Kam co? Jsi to dala? Jsem do čestky, vždyť si říkala, to dám do čestky, ne? Ale... Já myslím ty tvoje lahve, jak jsi teďka kraftil, tak to vypal. Jo takhle, to jsem nevěděl. Ježišmarja. Já jsem mluvil úplně o čem jiným. No tak já jsem mluvila o tomhle tom, co si ty kraftil. A bože můj, než to řeknu. A bože. Boha. Jak kdybych mluvila do zdi. Aha. Super, že mi to potvrdíš. Aha. Aha. Počkej, já to rovnou vezmu a máme teda tím pádem další quest hotovej. Super. Lead plate a silver coin máme z toho. Ale vůbec třeba jako nevím, k čemu ten molten silicon, jestli to opravdu máme dávat do toho. Jo. Yeah. Hele, sapling, ty Maki, mám. Maki, neotáčí se. Dobře, hele, ty saplingy mám, ty mendrit. Co jsi tam, kam si dal? Počkej. Jo, dává se to do toho. Fakt, že jo? Je to v tom? Koukej. Mám to tohle. Koukej, je to v tom. Počkej. Silicon 2000 v tom a máme. A jo, s tím. Paráda. Super. Jo, a tamhle máš zombíka. Nazar. Počkej, já jdu zabít. But je, no tak tohle je už je složitý lidi. Je po něm. Mohli bychom udělat ten, tu hůlku, nebo co to je. Třeš no jenom mě... dva copper ingoty, string a... Mě pár celkem zajímá, jako k čemu ta hůlka je. Ale nevím, ale chci to. Koukám, že tam od toho Manreal Trees se nám otevřela nějaká baterka. Ano, koukala se na to, je těžká jak prdel. Jak tvoje? To je ještě těžší. Ale já jako nevím, k čemu ta baterka jako nám ale bude. Ale nevím, Verdo. Projekt Red Expansion. Je možný, že to, ta baterka bude se napojovat třeba tam na tu čestku, na ten coal generátor, ale... Hele, možný to je. Hele, máme emerald, jsme získali z toho. Oh. Oh. Prčic. To není tak těžký. Hele, na. Já si dám to emerald, vám se. Jo, děkuji. Já ho uklidím pak. Jo. Co se nám odemklo, tak je, no točí se nebo... Flux duct. Přesně to. A to potřebujeme led plant, což jsme teďka dostali jakoby dva a ty taky si dostal vlastně dva. A red alloy plate. Což nevím, jestli je máme zrovna tyhle no, ty červený. No, red alloy maky nemáme. Máme jenom jeden. My potřebujeme červený ingot, který vytvoříme pomocí ingotu, kolem kterého dáme jenom všechny redstony. A ten musíme vypálit, myslím. Počkej, jdu se podívat. Ten musíme vypálit.
ten červený ingot. Jo, už to vím, Iron. A máme z toho Red Alloy, který potom teda dáme do toho kladívka, zase s tím kladívkem a uděláme jasný. Si ty pláty. Chceš to zkusit? Že bychom tohle byli, udělali poslední věc? Můžem, co bychom udělali? Já jsem právě znamená chtěl říct, že buď to uděláme teď, nebo kolik to uděláme potřebujeme, řekni, mám je. Prosím tě, potřebujeme hodně. Jeden ten plát je ještě ve druhé částce, tam je jeden plát. Tak my potřebujeme dva, ne? Ej, a na jo. Plát potřebuješ dva ingoty, takže potřebuji jenom dva irony. Jo, pozor, a my potřebujeme Leadstone Flux Duct 8x. A dobrý, my z toho jednou, když to vycraftíme, tak to dostaneme 8, takže v pohodě. Potřebujeme dva červený, takže potřebujeme... Jasně, dělám. Potřebujeme jeden iron kolem toho samý redstone, když mi to hodíš, já to udělám. Ale to už jsem dělala. Už to máš? No. Já jsem ty stony vzal právě, takže no to se dívím. No o, super. Jeden jen? Ještě potřebujeme jeden. No ten se vypaluje. Dobře. Druhej. A. Vypadá dobře, hele, mi se hrozně líbí, jak je to červený. Tak, já to teda udělám. Teoreticky by z toho měl jít i ne nějaký ten. To je ale pravda, že by z toho... Nějaký chestplay nebo něco takového. Já se taky kouknu, hele. Flux... Ne, ne, jmenuje se to Red Alloy. Red... tak nejde ven do smůla. Ne, ale můžu si udělat aha, tak ne. Balonek jsem, když jsem tam dal Red Alloy, tak mi to napsalo, že je Red balonek, jo. Ale můžeš, je tady i... Chceš balonky, Maki? Ne. Nechceš? Ježišmarja, ty byčky mě úplně vytáčejí. Jo, mě taky, ale máš jako... Máš to? Potřebuji ještě ten lead. Lead plate. Ty máme dva. Máš lead plate dva? No, mám. Tak mi dej. Vždyť jsem to říkala, že to máš z toho questu. Posloucháš mě vůbec? Ne. Ne. Už jsem si odpověděla sama. Ano. Tady mám glass, boom, boom, glass a ten... Jasný. Jo, počkej, já jsem tykeš. Já to fakt? Mám dělat tady v tom, že jo? To mě nedošlo, že to mám dělat už tady v tomhletom. Jo, v tomhletom. Koukám na to. Ale pozor, my potřebujeme nějaký ty věci, s kterými to ještě budeme craftit, takže tam potřebujeme ten hammer, pliers a gem cutter. Jo, tu mám. Hammer tam dám, cutters máš. No, už ji tam máš. Ještě ve prostředku, ty jo, cutters. Jo, počkej, co to bylo? To byly takový ty kleštěné. Ty tady... Jo, ty jsme ale někde měli, počkej. No, někde se mi tam nechával. Mám je. Tak je tam dej. Tady. Bum, bum. Počkej. Oni tam nejdou dát. Ne? Ne. To je divný, počkej. Hoď mě. Jsou to oni vůbec? No, jsou to oni. Ne, to jsou menší právě. Jaha, počkej, ty větší jsou tady. Větší? Tady mám. Aha, ať to nemusíme kraftit znova. No tak ty to neuklízíš, tak za to nemůžu. Ne, počkej, my potřebujeme tam tak ta vička podělaná. Já jdu zabít. Tady do toho a tady do toho se používají stejný, víš? Jo, tak. My máme jenom jedny. A jdu zabít. Takže budeme muset potom vytvořit ještě jedny kleštičky. Ale dobrý, máme to teda vytvořený, tohle ten Leadstone Flux Duct. A vůbec třeba nevím, jak to funguje, proč to máme vůbec. Vím, že to teda přetváří, že to přesunuje redstoneovou energii. No. Což si myslím, že možná... Jo, hele, ale tady to ještě už... nějaká jedna. Maki, to už jde na ten coal generátor. My máme doma. Jaj, tak nahoře? Jo, tam je bička. Já jdu po ní, už pička. Tě jí mám. Hele, to už teda funguje na ten coal generátor. O, tak super. Já jsem dostala nějaký Scroll of Freeze. Aha. A dostala jsem i Magic Power. Čuč na to. Pustý, co? Oh. To chceš taky, viď? Vypadá to dobře. Že jo? asi nic neuklidím. Dobře, takže máme to udělaný. Jo, koukej, to jsem chtěl ukázat, když jste ji nebyla. Koukej, už to funguje na to. Oh, hustý, jasný. Ale musíme to rychle zničit, protože mu už to z toho vytahuje tu energii. A tak by to bylo v té tyčce. Jo. Já si to claimnu a co se nám otevřelo? Jasně, další nový. Další flag duck. Aha, a copper kábl. Jasný. Tak to zase tak těžký taky není. Přesně tak. Ok, já si myslím, ale že tady to ukončíme. Ano. A další díl vyjde v pondělí u Wendy. A doufám, že se vám to líbilo a mějte se krásně a u příštího díle se uvidíme, takže čus. Čus.